nicestálně nikoho nenašli. Majitelé teď sčítají škodu. Tam vzniklo samozřejmě násilným vniknutím do rodinných domů a je v řádech 10 000. Stále není jasné, jestli jde o stejný gang nebo o novou partu zlodějů. V prvních případech se dostávali do domů bez poškození jakýchkoliv věcí. Uvnitř pak brali hlavně hodinky a šperky. Teď to vypadá spíš na amatéry, kteří rozbijí a seberou na co přijdou. V jednom případě vzali dětskou peněženku s kapesným, v jiném za syn parfém. Lidé i policie jsou bezradní. Jak v sobotu, tak včera, tak v kolbu sedmí procházeli nějaký dva týpci s taškama a jakože to slepá ulice, tak je to zvláštní, že se procházeli tam a zpátky. V tomto týdnu už ve naší obecní části Želivec došlo taky ke krádeži domů a před dvěma týdny probíhaly krádeže zase v obecní části Hlubočínka, která taky spadá pod ulice. Policie zaznamenala ve Středočeském kraji jen za leden na 75 případů vykradených domů. Jan Mareš, televize Nova. Fotbalový velmistr Cristiano Ronaldo dosáhl dalšího rekordu. Tentokrát nejde o sportovní vavříny, ale žebříček popularity. Jako první na světě překonal na sociální síti hranici 200 milionů sledujících. Na pomyslných stupních vítězů portugalského fotbalistu doplnila zpěvačka Ariana Grande a herec Dwayne Johnson. Dlouhá léta se o korunu krále fotbalových králíků přetahuje s Messim, to na sociální síti je naprosto neomezeným vládcem. Však taky za dosaženou metu fanouškům poděkoval. Wow, 200 milionů, děkuji vám všem, že se mnou sdílíte tuhle cestu každý den. Lidé doslova hledají každou zmínku z Ronaldova soukromí. Tu s novým luxusním sportákem, soukromým tryskáčem nebo dováděním na miliardové jachtě. Lidé milují, když Ronaldo ukazuje svaly v posilovně. Tedy nejen v posilovně, prostě všude. Ale hlavně... Když se portugalský fotbalista...